Tak koukej, Johanko, se s tě jednou posílám tárek malej, to je bodník, řezávaný, že jo? Takovýho malýho domečku, kde je malinká zahrádka a stojí tam ještě i jiný takový vyřezávaný. Je tam rytíř tamhle, viděl, s mečem a tady je ten vodník, je to takový, je to tichý. Plný ticho je tady, žádný letadla nelítaj, jako u tebe. Žádná dálnice tam nehučí. A když takhle jdu a vidím takový tichý místo, jo, tak si vždycky vzpomínám, nebo představuju, jaký by to bylo hezký, viď? Kdyby člověk žil takhle klidně v malém domečku a měl tam, no, všechno, co v pohádkách bývá, to by tam byla. Tvoje maminka by tam byla, ty bys tam byla a věnovali bychom se malování, vyřezávání, šití, zahradničení a sportu třeba a poezii, veď? To by bylo, no. Až budeš větší, tak se to doženeš. To budeš potom na to koukat jako tam, jsem objevil ještě jedno. Mě, tak na to budeš koukat. Když ho tam, tak na to budeš koukat, až když to všechno bude jasný, jak to mohlo být, jo. Tak ahoj.